Takže ahoj lidi, dneska vás vítám u nového videa Toka World. A dneska budeme dělat jedna, protože jsem tu nová a prostě tak. Bude to teda díl. Stavíme dům a už to mám trošku postavené, ale to je jedno, takže tak. A mě to omylem nejde udělat, že jsem hned v Tokaboka, takže jsem to teď musela tam nastavit a jdeme teda na to. Takže my stavíme teďka pokoj mladší ségry. Jo, a zapomněla jsem vám ukázat, co máme za ty panáky. A jak se jmenujou. Takže jdeme na to. Tohle je Sára, mladší ségra. Tohle je tohle je Sofie. A týhle je 4 roky. 4 roky. No, prostě 4 let. A týhle je 15. A tohle je počkejte. Já jsem zapomněla to jméno. Tak já se podívám, co jsem natáčela minule, ale nezveřejňovala na YouTube. To je... Jo, to je Terka. A je jí 25 let. Teda, co to milku? 37 let. Takže tohle je rodinka teda. A teda staví dům. Takhle a teda tak. Tady dáme lentilky. Protože oni nebudou mít tak trošku kuchyň, protože se tam sem nevejde. Takže obývák a kuchyň nebude. Sice větší ségra nemá žádný jídlo, ale je jedno. Tohle mladší má jenom příkusek, jako kdyby měla chuť a nemá jídlo. No ale jinak nebudou prostě jíst. Neřešte, prosím. A my teda tohle nemáme ještě dodělaný. Tak jdeme teda na to. Já tu dělám tohle. Ne, věc. Tady bude kreslení a tady jiný hračky no. Tady bude slis.
tady budou takovýhle věcičky. Malá půjde za 2 roky do školy, takže nemá žádný odklad. No ale to bude v part 3, až půjde poprvé do školy. Chodí do školky. Tak. No. Takže v part 3 uvidíte, jak poprvé půjde Sára do školy. To je ta mladší ségra. Jako občas zahraju, jak jsou natěstění, ale budu dělat i u toho takhle. Takže se nedívte, proč mám skoro to OK. Jo, já už se těším na ten nový barák. Tohle je hezký. Jo, no a jsem zvědavá na ten můj pokojíček. Ten ségry je, ty ségry je fakt hezký. Akorát tam ještě nemá věci, ale tam dá věci. Ano, správně. A já chci tam mít televizi. Doufám, že tam budu mít televizi. Tak se můžeme o to poprosit. Jo, uděláte jí prosím televizi. Jasně. Ale dobře, nevadí. A já jsem tady v tomhle pokojíčku zapomněl dát koberec. Tak ho tam dejte. Za chvíli budete mít ty už máš hotový pokojíček, ale za chvíli prej bude mít ty. Jo, to je dobrý. A kdybyste nevěděli, jak se jmenuju na YouTube, tak se jmenuju Kid Diamond. Já jsem to omylem napsala špatně a píše se to K-E-C-D-I-A-M-O-N-S. A je to společně. Takže kdybyste nevěděli, jak se jmenuje na YouTube, tak tady, tak to prostě můžete najít podle mě a budete mě moc odebírat, ale když nebudete chtít, tak nemusíte. Ale bylo by dobrý, kdybyste dali odběr. Takže dávejte odběry, kdo bude chtít, kdo nebude chtít, tak nevadí. A jdeme teda se pustit do toho. Tak a teď jdeme na ložnici. A ta bude teda nejmenší, protože tady je jenom tohle místo.
A kdybyste slyšel nějaký zvuky, tak se fakt omlouvám. My jsme na dovolený v Černé Hoře. A tady je puštěná klimoška, takže kdybyste slyšeli nějaký zvuky, tak pardon. A jako tady je docela vedro. Jako dneska je tu 22 stupňů, ale ne, no, jako když jsme sem přiletěli, tak bylo 35 i ten druhý den. Včera teda bylo 31 a teďka je 29 a jsme tu ještě 2 dny. Ale ten třetí hned teda odjíždíme. A odjíždíme na to autobusem na letiště a poletíme zase zpátky domů. Ale tu jsem tam nedala já. Ale to je jedno. Tak jako ono se nemůže. Jdeme na lustr. A tohle je i... Počkej, já jsem tam něco zapomněla dát. Ale tohle má být ve prostřed. Když jsem měla dát. Protože nevím proč. Ale to je jedno. Takže já jsem no, tak může to být takhle na kraji. A já jsem dám teda jednu skřínku takhle na oblečení. A tady. Jo, to není tady, pane bože. Jsem zmatená. Mamka se jde na záchod. Jo. To byla mamka. Omlouvám se. Agu, no, co ty tam natáčíš? Natáčíš nebo někým telefonuješ? Pořád, jo? Zavřený. Já jsem musela něco vyřešit mámce, ale to je jedno. Slyšel nějaký zvuky. Tady už není klimoška. Puštěna. A kdybyste slyšeli nějaký zvuky, tak to je venku. Nebo nevím co, ale je to prostě venku. No tak můžeme jít tady přivět. No, to jsme vlastně. A tohle je celý dom. Tohle. No, takže už to máme hotový, to je dobrý. Jo, a jdeme teda jdeme teda tam sem dát věci takhle. To bylo venku. Já nevím proč, ale jsou tam divný zvuky. Tady je jeden z lesu. A on je na koberci, ne. Tak to musíme vydrbat houbičkou. No jasně, že máme. Máme tady kýbl a houbičku. Tak
to venku. Tak tady je, no a ten pro každý. Já nevím, co s tím mám dělat. Já nevím taky. Ale jestli to vytvaruje jako hovno, tak. A dáme, to se jako vlastně neroste, že to je takový tvrdý. Jo, to je plastelína. Teď to dáme sem. Ne, sem. Plastelína se nerozteče. Když není rozteklá, jako, chápete? A tady máme jídlo. Tak to je dobrý, já si dám tohle k sobě, protože nemám žádný. Jo, dobře. A já si dám tohle. Dobře, já nebudu mít, ale to je jedno. Pardon. Já jsem nedělala žádný zvuky. Jako nemluvila. No a to taky. Já mám toho víc. Nevadí. Ne, nevadí. Fakt ne. To je moje mami. Jo, pardon. Tak jsem tam třeba takhle. Plečení. Mám to strašně málo, ale to nevadí. To nevadí. Ale můžu se už připadnout. A proč jste všichni u mě? Nevím. Vůbec nevím. Já taky ne. Tak když se ptáš, tak to je, že ho nevíš. A jo, jsem na to zapomněla. To nevadí. Klobouk si dám. A nebo ten se bude u tebe. Dobře. Teď budu mít kloboučky. Tak my už teda máme to hotový. A tohle mám na brýle, dobře, dobrý. To je venku, já nevím, co tam někdo dělá, ježiši. A možná to neslyšíte, jo, já nevím, ale možná to neslyšíte. Ale já to slyším rozhodně, protože máme otevřený balkon. Tak já si to teda takhle udělat. Nevím, co kdo to ví. Nevím, co to meluje. Nevím, co mi vělo. Jeblo teda. A trošku si dám sem.
A jo, já mám zítra ten dramaťák, nebo co to je, nebo jak se tomu teda říká. A tahle teda chodí do 8. třídy. Nevím v kolika nevím v 15 do kolika se chodí do školy, ale prostě jako v 8. A osmiťák se tomu říká, dobře. Už jsme všichni připraveni? Ano. A co teda budeme dělat? No, nevím, můžeme třeba jít ještě něco nakoupit. Jako fakt? Ne, ježiši, co? Někam jet na výlet, máme hodně peněz už. Když jsme byli bezdomovci, tak jsme neměli nic. Ale teď už máme milion dolarů. Teda bambilion dolarů. Tak můžeme teda jít. Jo. Ale já sundám ten mikrofon. Dobře. Tak pojď. Jak se těšíte, holky? Hodně. Tak to je dobře. Tam třeba pojďme. Třeba na pádlování? Ne, to je na tebe docela jako... Prostě to je až od 15. Takže já na to můžu. Jo, ty na to můžeš, ale Sára ne. A co třeba do parku, do parku? Jo, tam by jsem jela. Já taky. Tak jdeme do prvního patra. Jestli to je teda první patro. To je jedno. Jo, je to první patro. Tady to první patro. První patro. Musíme si to koupit. Teď jo, na to mám ty peníze. Teda spíš kartu. Jo, tak je to už to máme zaplaceno. Můžeme jít. Co to sem? Jo. Tady mají tohle. Tam chci. Tak jo. Kam dáme třeba tu kartu? Třeba, nevím, tak. Já nevím. Tak si ji odložíme. Jo, jasně. Jsem trošku omylem zaplatila, ale já to odečtu a přečtu si to, co se na tu kartu. Chcete to nejrychlejší? Jo. A počkejte si to. Já chci na to růžovou, tak to pustíme. Tak. Můžeme jít teda na to, jo. Jo, já chci být, budeme všichni spolu. Já chci jít ale ve Segway. A můžeme jít na to? To vůbec nejede. Já chci rychlý. A střední nechcete takhle? Ne, já chci rychlý. Ono se to no.
Pardon. Tak a můžeme vylízt. To bylo paráda. Jo, a je to jenom tohle, jo. Je to jenom tohle. Tak jdeme do druhého půlka a dáme si tu kartu zase. A stejně už se nám to přijde. Tak jdeme do druhého patra. Já se těším. Já taky. Tady jsou ty kraby. To známe. Já chci ten automat zkusit. Tak jo, a tady je diamant. Tak zkus to. To je zadarmo? Jo. Tak já chci říkat. Jo, já jsem ji chytla. Jsi takhle velká. Jo, takže to můžu. Ano, můžeš to. Jdeme sem. Já jsem na růžovou. Ale to je pro každýho jeden. To nevadí. Zase rychlý? Jo. Wow! Ono se to zpomaluje. No to tak je. A teď zase rychlý. A zpomalí a to je konec. To bylo dobrý, docela. Jdeme na ty kraby. Tak no. Když si topy. A dáme si to zase rychlý. Ale já chci na ten fialový a tam je nikdo. Ale stejně už to končí. Takže já se to rozjelo. Ono se to pustí až tam bude fialový, takže já tam se nestopí. Fialový hodně těžko. Tak jdeme. Takže test. A rychlý. To je paráda. Musíme počkat ještě na mámku. To bylo dobrý. Jo. Já chci jít do třetího patra. Dobře. Venku tam asi něco trhají, ale já nevím, jestli to slyšíte, ale asi jo, a nic se nevím. Asi to nevím, slyšíte. Tam něco, tam trhají pepky. Jo, už jsme tady. Já teď chvíli nemůžu hrát, protože tam něco máte. Tak já se teda za chvíli ozvu. Ale bude to puštěno.
No, tak jdeme tady. Kesarku, iya. Budeme dělat. Aha, very. Tady. A už jdeme muset jít domů. Ale půjdeme na další výlet. Jo! Jdeme. A kam? No, ještě nevím, nevím. Ale někde si můžeme dát flasky. Protože tam nechci jít. Omlouvám se, já jsem šla, kam jsem nechtěla. Můžeme jít na zmrzku. Jo, do parku. Jo, ale to se nemusí platit. A jo, to je dobrý. Tady je zmrzka, jdeme si dát zmrzku. Jo, jdeme. My si máme udělat jako sami, jo? Tak jo? Já si chci udělat sama, já to umím. Dobře. Já chci tuhle růžovou, ta je jahodová a k tomu chci zelený medvídek, borůvku a třešin. No, a to je tečku. A to je všechno. Já už jsem ji snědla. Tak já se dám tuhle. A třešin. Tam. Už jsem ji taky snědla. Tak já si dám teda taky tuhle. Dám si tam borůvku. Už jsem to taky snědla. Au, mami, mě bolí zoubek. Tak to musíme jít k zubaři. Dobře.
Dobře, já se bojím, ale neboj se. Teď nebolí zouby. Já věřím, nebolí. Já se ti dají rovnátka. Tak jo. Asi jo, já nevím. No, mě bolí, ale někdy mě zase nebolí. Tak já nevím, co ti s tím udělají. Jo. Tak, co vás trápí? Mám křiví zuby. Tak, jo. Tak, dáme rovnátka. Chcete jaký? Modrý. Dobře, tak vám dáme ty modrý. Ježiši. Já vezme to. Tak a tak. A máte rovná. Tyjo, fakt, že máte vypadlý zuby. Jo, to mám. Vlastně já jsem nepřišel. Rovnátkama. Vypadlý zuby a bolí mě jeden zub. Tak jo, tak na to potřebuji. Já jsem koukala na to, co jsem měla. Na ty dveře. Tak, ježi. No to teda potřebujeme tohle. Ukažte. Už máte... Ne, to není ono. Teda jsme tím měli vyvrtat. Jo, to je totiž blbý špendlík. Teda ne špendlík, ale něco. Co to je? Ukaž. Já se je tady. Jo, tak. Tak a už máte jeden zub. Dobře. Tady máte ten jeden zub. Je, díky, tak naschle. Nezub bolí. Tak co vás trápí? Bolí zub. Já nevím, jestli ty nebolí a někdy bolí, takže já nevím, jestli dostane rovnátka, protože má křivý zuby, anebo jí vyvrt, nebo jí vyndáte.
semínka narostla. Dobře. Takže ukažte. Jo, budete mít teda já jsem mám dát to potřebujeme. Takže ukažte a udělejte. Tohle bude. Aha. Vypadá to asi ne. No, dobře. Já se bojím. Neboj se, to zvládneš. Mám si k ní sednout, jo. Dej mi to mohu na to vyhodit, jo. Takže se jí prostě drží. Neboj se. Tak dáme jí teda robotka. Jakože je ještě nemám. Tak. Uděláme tak a máte rovnátka. Tak už přesně. To bylo teda pro dnešek všechno. Tak. Já to musím udělat.